Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 11, cvičení 3. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Jdeme na to, slovní úloha. Evička má v pokladničce 6 dvou korun. Kolik peněz má Evička v pokladničce? Tak něco takového jsme ještě nepočítali, takže pomaličku, opatrně. Dvou koruny. Pokladně šest dvou korun, takže tohle je důležité. Šest dvou korun. Graficky znázorněte. Takže dvou koruny asi jako mince. A na ní je vždycky napsaná dvojka. Takže jedna dvou koruna, druhá dvou koruna, třetí dvou koruna, čtvrtá dvou koruna, pátá dvou koruna, šestá dvou koruna. Takže dvou koruny, šest, šest dvou korun. A jak mám vypočítat, kolik, to, kolik má peněz pokladničce? No prostě to postupně sečtu. Čili dvě plus dvě, to už je druhá, Třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Mně se to tam nevejde, no nevadí. Rovná se tak. Mám jich šest dvou korun, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Dobře. Takže šestkrát jsme přičetli dvou korunu. Šestkrát dvě, dva, čtyři, šest, osm, deset, dvanáct. Šestkrát jsem přičetl dvou korunu. Hnedka jsem přičítal. 12. Takže kolik peněz má Evička v pokladničce. Evička Evička. Není ve výjmenovaných slovech. Proto nějaké i a kdybyste nevěděli, tady máme napsáno Evička, má kde? pokladničce v předložku zvlášť po k lad ní mě je měkká souhláska píšeme na měkké i pokladnič přečtu po sobě do všechno dopíši pokladnič a co jsme to vypočítali tady 12 12 korun. Ko -run. na konci věty. Tečka. Evička má v pokladničce 12 korun. Výborně, tak to znázornění, ten výpočet byl trochu náročnější. Několikrát jsme opakovaně přičítali, ale to nevadí, my jsme to zvládli a vy to zvládnete taky.